Ale vsetínští beci. Jmenovitě to byl Jerofějevs. A podívejte se na Maoka, který dokonce míří do odkryté klece. Tak to je korunování skvělého výkonu Jakuba Maoka v tomto zápase, který tam je takovým oslavným tanečkem. Ukázal, jak si dnešní zápas užívá, ale tohle je tedy fenomenální záležitost. Málek tak pečetí výhru Vsetína v tomto zápase nejen svým výborným brankářským uměním jako takovým, ale přidává i gól. Málek bez asistence.